Okidoki, UFO hity přistály na mixážním pultě v jednom plzeňském studiu. To studio se jmenuje Avik a já mám u mikrofonu majitele nebo spolumajitele tohoto studia, Jirku Slámu. Ahoj, Jirko. Ahoj. Tak Jirko, my jsme s UFO hitama navštívili spoustu studií. Tohle studio je takový něčím zvláštní, takovou atmosférou, připadá mi, že je hrozně pohodový. Dělají tady pohodoví lidi? Dělají a jsme rádi, když chodí lidi, kteří dokonce si přinesou třeba svý vlastní pantofle a tepláky a tady se do toho převlečou a pak v tom 14 dní natáčejí. A 14 dní v jedních pantoflí. Ještě, co se tě dál zeptám, prosím tě, dnes je konkurence studií opravdu velká, jakým způsobem, nebo co všechno točíš ty? No tak jednou je studio, jednou má 24 stop, je to dneska nějaký. V podstatě majetek, jsou to nějaké hodnoty, takže se musí točit všechno. Takže děláme rockovou scénu, to se dělá skutečně tak z 60%, pak ve zbývajících 20-30% se to třeba dechovky, je to folklorní muzika, lidová muzika a ve zbytku je to třeba mluvené slovo nebo dubbing. I dubbing děláte, s kým máš nejkrásnější, nebo na koho máš nejkrásnější vzpomínky z dubbingu? No, z dubbingu? Na pana Munzara, který k nám velice rád jezdí, udělal už několik filmů a máme ho všichni moc rádi, je to těsně fajnový a pohodový člověk. Mluvil jsi o scéně, kterou natáčíte, já ukážu některé produkty, tak například se tady točila nebo smíchala nová deska Sifonu, pak tady mám starší kazetu o kapele, o které bude ještě řeč dnes, a to je Petr Mach, a tady je absolutní bomba, absolutní novinka. A to je zvláštní škola. Jak vycházíš s muzikantama plzeňskýma? Já myslím, že je to k obou stranou spokojenosti, že není žádný problém. Akorát bych tě opravil v jedné věci. Ten Sifon není novej. To je nahrávka z roku 91, která vyšla tehdy na deskách. A dneska po 6 letech jsme tady udělali CDčka, takže kdo si koupil desky, tak dneska to má konečně na kompaktu. Myslíš si, že ten boom kolem vinylových desek, který začíná v západní Evropě, zejména dole na jihu v Itálii, myslíš, že se vrátí vinylové desky? Vrátí se, ale bude to dost taková exkluzivní záležitost, tak jak to dneska je na západě. V podstatě dneska nakoupíš velice drahý gramofony, nakoupíš vinyl a skutečně je faktem, že ten analog skutečně má takovou větší duši než ten digitál. Blíží se konec roku. Co studio Avik bude nabízet do příštího roku, nebo na co se chystáte? No, do příštího roku já bych spíš, jestli dovolíš, bych zůstal toho letošního, protože to je mi takový bližší. A kromě tuhle produkce, tak by se teda zmínil, to je trošku od věci, ale budeme vydávat třeba teďka prvotinu, krásnou pohádku pro děti, pohádka o Honzovi, kde teda i pan Munzar vystupuje a další lidi, takže jako bude to dramatizovaná pohádka, ne ty pohádky, jaký dneska lidi znají, že to v podstatě nemluví jeden člověk, ale bude tam vlastně se podívat 12 herců, je to s ruchama, s efektama, s muzikou, která je k tomu zkomponovaná, takže bude to opravdu taková trošku raritka. Takže tuhle raritku kupte vašim dětem k Vánocům. Nezapomeňte studio Avik, jejich kazety a pohádky pro děti. Jdeme za písničkou. My nacházíme se v chovné stanici psů, ale nacházíme se v plzeňském studiu, které nese jméno Avik. A tady jsem narazil na děsně pohodovou kapelu, která hraje děsně pohodovou muziku. A sice kapela, která se jmenuje Petr Mach. Proč zrovna Petr Mach? Petr Mach byl jediný takový název, který nás napadl v podstatě. A šlo o to, že v podstatě ty ostatní názvy se nám nezdály. Navíc je to jméno světové, dá se používat vlastně všude ve světě a všichni mu budou rozumět. Jak se zdá, pes jménu rozumí, nás tady občas voštěkne. Má Mach něco společného s tím seriálem Mach a Šebestová? Nemá. Stručná odpověď. Co tady děláte vlastně ve studiu? Co natáčíte? Natáčíme naše první CDčko. Konečně jsme se ho dočkali. U jaký firmy vyjde? Vyjde u Aviku a myslím si, že bychom to mohli stihnout do konce roku dokonce. Jaké posluchačstvo chodí na Petra Macha? Já myslím, že jsou to především naši známí. Jo, a rodina známí a tak. Jako myslím si, že jako ani o nás nikdo moc neví. No. Já jsem slyšel, že máte poměrně široké obecenstvo, takže máte hodně příbuzných. Máme dost příbuzných, ale příbuzní mají zase příbuzné a jako tak, nebo známe teda a takhle vlastně dokola. Jako máme, bych řekl, všichni se známe vždycky. Takže Plzeň je poměrně taková jedna velká rodina. No, je to jedna velká rodina. Zeptám se technika, jak se ti s nima točí?
No, někdy to je těžký a někdy to je zase krásný, no, jako je s nima sranda s kutama. Mně připadají jasně pohodoví, jsou takový pohodoví, i když se jim něco nedaří, no, práskně to na ně. No, záleží na tom, jaký stupeň je ty ponorkový nemoci, no. Někdy to je horší, někdy to je lepší, jinak, když se nefackou, tak je to dobrý. Zeptám se, vaše CDčko nebo vlastně nahrávky vznikají ve studiu AVIC. Myslíte si, že produkci celou může zvládnout do budoucna u Macha a Šebestový, nebo u Petra Macha nějaký jiný studio? Chystáte třeba, dotočíte desku a chystáte na příští rok zase něco jiného, třeba u někoho jiného? Já myslím, že my nebudeme mít zase tolik toho materiálu, aby jsme natočili další 3 desky. A teď jsme u toho. Ty jsi mi řekl, že zkoušíte 2x do roka. Je to pravda? No zhruba tak. Někdy 2x určitě, že jo? Možná i třikrát, ale 2x určitě teda. Já se zeptám tady toho mlčenlivýho vedle mě. Ten nic neříká. Ale je to pravda. Je. Oni si opravdu stojí za svým názorem. Pokud vám můžu doporučit, tak až Petr Mach dotočí svoji desku, tak okamžitě utíkejte si ji koupit, protože já jsem slyšel základy, slyšel jsem některé písničky a je to opravdu super. A navíc mají tady super psa. Okidoki, zase příště.